vás všechny u dalšího dílu. Dneska vám ukážu exotickou destinaci a to bude ostrov Samoa, který se nachází v jižním Pacifiku a to přímo tady. Na tuto dovolenou jsem se vydala v srpnu 2015 a to na 11 dní. Samoa se skládá ze dvou ostrovů a jelikož jsme naši dovolenou pojeli velice dobrodružně, vyrazili jsme pouze s našimi baťohy a měli jsme koupené jenom letenky. Procestovali jsme oba ostrovy křížem krážem a spali jsme téměř každý den na jiném místě v takzvaných fali, což je toto. Tyto faly stojí v rozmezí od 60 do 120 tala, což je vlastně místní měna. Vždy v tom máte ubytování a jídlo, což bývá vždy večeře a snídaně a někdy i oběd. Zpáteční letenky jsem koupila za 750 novozelandských dolarů, ale dají se sehnat určitě levněji. Na Samou se dostanete téměř vždy buď přes Zéland anebo Austrálii. A teď nějaké zajímavosti, takže zemřel tam například známý skotský spisovatel Robert Louis Stevenson, který napsal známou knihu Ostrov pokladu, která byla také několikrát filmována. A kořeny má zde také známý herec Vinz Johnson neboli The Rock. Ale teď už hurá k videu, takže tady to je. Magic might just got your key. That's how you know you fucked up. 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 You were the man in college, got a degree in awesome, and had more zeros in your bank than all the matrix coding. Now you're in your mama's basement, 'cause you spend every paycheck. The IRS, your new best friend. That's how you know you fucked up. That's how you know you fucked up. That's how you know you fucked up.
drugs and women out for all your dollars. Now Nico's unemployed and Vince love for coke destroyed him. So now we back in Norway. That's how we know we fucked up. Hey, that's how we know we fucked up. Big spend up, grabbing the check every dinner. Whoa. Showing out to your girlfriend, best friends, just so they could wish they was with ya. Wait. You ain't wanna hit the club, but the pressure got you out trying to get a table in a picture. Everybody Snapchat pictures, but ain't nobody trying to drop on the liquor. Nah, nah, I've been getting so twisted, tied up, bye bye. Think we should leave after I pay, but you forgot to save cash for the valet.